Čau, já jsem Zbigněk Žlický a teď vám ukážu naši farmu a zvířátka. Dobře se dívejte. Jako první je kozel. Teda koza, spíš. Spíš je koza. Druhý jsou slepičky. Jak už dobře slyšíte, tak budou i ovce. Takže já nechci moc řvát. Takže pardon. Jsou takové trošku rozrušené, víte. Teď jsou ty ovce. To už je naše farma. Vidíte, okolí je krásné, všechno je zelené. Celý náš byt. Ohýnek. Hodně ohýnku a v druhém partu já musím ukončit, protože minuta stačí. A v druhém partu se zase uvidíme, protože uvidíme taky les, který tady máme. Tak se dobře dívejte a naschle.